Florbal v Petrovicích má silnou základnu. Letošní sezóna byla pro tým plná zvratů. Začátek soutěže jsme měli výborný, v půlce soutěže jsme se pohybovali na druhém místě, pak přišel útlum, když jsme prohráli několik zápasů a nějak jsme se nemohli dostat zpátky do tempa, takže jsme spadli tabulkou dolů, ale ten závěr naštěstí se nám zase povedl, uhráli jsme body, které jsme potřebovali, abychom se dostali do play-off. Hráči opravdu makali a snažili se co nejvíce, ale konkurence letos byla opravdu na vysoké úrovni. Ano, můžeme říci, není to zklamání, protože šesté místo v té letos velmi vyrovnané soutěži lze považovat za dobré, ale myslím si, že jsme měli i navíc. V březnu se utkali v zásadním zápase, a to s možným postupem do semifinále. Dneska se hraje čtvrté utkání, čtvrtfinále o postup do semifinále, tedy prohráváme 2-1 v sérii, takže dneska musíme vyhrát, abychom hráli páté utkání ve středu v Havířově. Právě s Torpédem Havířov se během sezóny střetli hned několikrát. Hrajeme s tímto soupeřem po páté během krátké doby, takže všichni ví, co mají hrát, jak to mají hrát, a myslím si, že už se nemůžeme překvapit. Torpéd může hrát dneska poslední zápas, takže si myslíme, nebo jsme přesvědčeni o tom, že do dnešního zápasu dá úplně maximum, protože se může jednat, jak už jsem říkal, o jejich poslední zápas v sezóně, takže víme, že nás dneska čeká hodně těžké utkání a musíme hrát mnohem lépe než včera. Včera se nám ten zápas povedl. Myslím, že jsme byli hlavně hrozně moc koncentrovaní, dobře nám zachytal golman. A víme, že dneska na stadionu čeká jako těžké utkání, takže musíme zabrat. Pro samotné hráče je to vždy velká výzva. Já myslím, že se na to všichni těší, všichni to baví. To play-off je prostě lepší než normální, než přes ten rok, takže myslím, že to je lepší. Závěrečné vyhlášení bylo plné emocí a bohužel vždy musí být jeden poražený a jeden vítěz. Ale všichni hráči si zaslouží velký obdiv za svůj drive. Dnešní zápas byl hodně podobný tomu včerejšímu. My jsme v podstatě dvě třetiny dobývali branku Torpéda. To chodilo do breaku a využívalo právě těch volnějších prostorů. Navíc se jim podařilo dát velice takový šťastný Haluzovi, bych řekl, gól, kdy se to odrazilo k jejich volnému hráči. No a my jsme to pak museli trošičku víc otevřít. A jak říkám, no, stále jsme dobývali, nebyli jsme schopni dát gól. No a ta poslední třetina, tam už to bylo vyloženě vabank, tam už to je úplně jedno, jestli dostanete 10-15, tam už je potřeba prostě všechno soustředit do útoku a doufat, že to tam spadne. Podle očekávání hodně těžký zápas, těžší než ten předchozí. Domácí chtěli navrátit sérii k nám do Havířova, my jsme ale byli tady na tyhle ty situace připraveni. Věděli jsme, že musíme odolat nějakému prvotnímu tlaku a že Petrovicím se hraje hůře, když musí dotávat manko, protože jsou týmem, který brání a hraje na protiútoky, jsou nebezpeční před naší bránou nebo před bránou soupeře. Takže nám hrozně pomohly ty dva goly na konci první třetiny. A potom jsme očekávali, že budou otevírat hru, a to nám už jako potom jako vyhovuje v závěrech těch utkání, protože jsme týmem, který chce tu hru tvořit, a myslím si, že naši hráči jsou celkově na tom lépe fyzicky a technicky, takže ty situace už nám potom v závěru vyhovovaly. Florbalová sezóna pro Petrovice v tuto chvíli tak s prohraným zápasem končí, ale rozhodně to nevzdávají. Trénují dál a těší se na novou sezónu. Tak teď máme vlastně po sezóně. Ještě budeme chodit na tréninky samozřejmě, protože je začátek března, takže se ještě budeme scházet na trénincích, rozebereme si sezónu, no a v podstatě už se budeme připravovat na tu novou. Z Petrovic u Karviné, Markéta Plačková.